Čau tradere, vítej na kanále AA Trader. V dnešním videu si rozebereme graf Bitcoinu, podíváme se na ten vývoj, který máme tady, řekneme si, jakou pozici aktuálně mám vyhlídnutou, jaký je aktuálně můj bias, projdeme si to ze všech různých timeframů, rychle zrekapitulujeme a podíváme se na tu pozici, kterou mám připravenou k obchodování. Než začneme, tak vlastně chci jenom upozornit zase, že začínám později, protože jsme byli uh, u doktora klasicky, teďka budeme docela často chodit, dvakrát týdně. A já, jak jsem noční tvor, chodím spát, já nevím, ve čtyři až v šest ráno a vstávám ve 12, ve dvě, ve tři, nějak tak, odpoledne. Tak, jelikož jsem musel k doktorovi teďka vstávat v osm, vrátili jsme se až někdy po obědě, tak jsem do teďka pospával. Takže se omlouvám a jdeme na to. Stejně se dneska nic moc nedělo, takže naštěstí, naštěstí se vlastně o nic nikdo nepřišel. E, tak, teď si to shrneme rychle, takový ty stručný jasný informace, který už jsem zmiňoval, ale projdeme si je znovu. Takže na navíkli timeframeu jasně bullish, vzali jsme zásadní likviditu dole, zasáhli jsme bullish gap, odkud přišla reakce nahoru. Když to stáhneme na daily timeframe, tady jsme krásně breakli nahoru, potom, co jsme vzali tu likviditu, tady vlastně ta range je vidět daleko líp, jenom ještě to vyčistím asi, ať tady nemám tolik těch liní. Tohle dám pryč a tohle, tohle dám pryč. Tohle je taková pomocná linie, ale dám to taky pryč, necháme si jenom tu range. A tady můžeme vidět, že teda reclaim range, range je aktuálně teda už jsme zase u vršku, ale uh, asi nemám v plánu, nemám v plánu to tradeovat nějak podle té range teďka. Chyba byla, že jsem nelongoval tady, tady by to samozřejmě podle range bylo úplně ideální, ale aktuálně už se podle toho řídit nemůžu, protože podle range by to bylo v podstatě shortový aktuálně a my jsme bullish, za mě je teďka všechno bullish, takže na shorty to úplně nevidím, i když jsme vzali likviditu zásadní, tady máme zásadní high, které jsme vlastně vybrali, zasáli jsme tenhle ten daily bearish gap, tím pádem teoreticky tady nějaká šance na otočku dolů je. Ještě se podívám, jak to vypadá z pohledu Ecolibria. Tady můžeme vidět, že jsme zasáhli přesně 50%, což zase pokud bychom byli, řekněme, agresivně bearish, tak potom, co se dostaneme sem do té premium zóny, tak bychom teoreticky měli jet rovnou dolů, protože většinou při agresivních trendech se dostaneme sotva do tý 50, jakoby nad těch 50% a už se jede dolů. Takže uvidíme, jaká bude reakce, každopádně na tohle určitě mám plánu dávat pozor, ale dokud mi, dokud mi vlastně ten graf nebude ukazovat to, že jdeme dolů, tak budu počítat to, že prostě pokračujeme nahoru. Když to stáhneme na čtyřku, tady, tady asi nemám, co bych tomu dodal, tady ta čtyřka pro mě není nějak zajímavá, tady je akorát víc vidět, že jsme vzali tohle signifikantní high, tady jsme měli nějakou konsolidaci, Vytvořili jsme, vytvořili jsme, nový high, který vzal vlastně likviditu nad celou touhle konsolidací. Vytvořili jsme tím pádem signifikantní high, pak jsme vzali likviditu dole, aktuálně jdem nahoru, vzali jsme likviditu nad tím zásadním high. A e, vypadá to, že bychom teoreticky tady mohli očekávat nějaký malý pullback a pak pokračování třeba nahoru. Ale na té čtyřce za mě nic není tradovatelného, ale na té hodinovce aktuálně za mě jo. Když se podíváme, tak dneska můžeme vidět, že jedem jenom do strany, vzali jsme znova likviditu nahoře, ale v podstatě stále je to range. Mě osobně zajímají rozhodně, zajímá rozhodně tohle low, samozřejmě tohle teoreticky je taky podstatný, ale tohle mě ne, jakoby nezajímá z pohledu nějakého setupu, protože když vyberem tohle low, tak za mě to není uh, za mě to není úplně ideální na setup. Rád bych viděl, že se dostaneme až pod tohle low, pod tu bílou linii. Hned si řekneme proč. Když se totiž podíváme tady zase na ten, uh, na ten vývoj, na tu price action, tak prvním, co mě určitě zajímá, tak je zase, když natáhneme Fibonacciho retracement, můžeme vidět, že Equilibrium vychází plus minus na tu hodnotu co, z toho low, co máme tady. Zároveň tady pod tím máme gap. Dejme tomu, že ten gap můžu natáhnout, buď můžu natáhnout dva, že mám jeden tady a druhý v podstatě tady. A nebo to můžu udělat jako jeden gap, že to prostě přetáhnu takhle, protože v podstatě uh, ve chvíli, kdy se dostaneme sem, tak v podstatě celou dobu budeme v gapu. Tím pádem ta reakce od odtamtud by mohla uh, být důležitá v podstatě celou tu dobu, a tady ten malý úsek, kde gap není, nás v podstatě ani nemusí zajímat. Takže teoreticky se to dá, dá brát jako jeden gap. Uh, když to tady nahodíme, tak určitě začátek toho gapu je pro mě podstatný a pozici, kterou aktuálně mám vyhlídnutou, tak vzhledem k tomu, že tady máme uptrend, máme tady, já nevím, měli jsme tady výběr likvidity, impulzivní pohyb s gapem nahoru, který vlastně breaknul tohle z toho high, aktuálně tady tvoříme, nechci říkat, jako je to konsolidace, ale tak jdeme trošku nahoru, ale je to taková, je, za, mě, za mě je to spíš prostě konsolidace, tohle asi nemůžu považovat za uptrend, spíš je to nějaká Nějaká range. Takže tady jedeme prostě do strany a já aktuálně na co čekám, nebo na co, co sledu, tak je to, zda se tady dostaneme dolů. Pokud bychom tady vypálili dolů, za mě nejideálnější způsob by byl tím stylem, že bychom tady tvořili lower lows a lower highs, s tím, že ve chvíli, kdybychom vybrali to z to low, zasáhli bychom vlastně discount zónu, zasáhli bychom ten gap v tu chvíli, pokud bychom teda byli tady, tak to by byl pro mě signál, že chci sledovat tu reakci a v případě správní reakce bych vstupoval do long pozice. Správná reakce pro mě bude ve chvíli, kdy teda my se dostaneme sem, impulzivním pohybem se dostaneme přes tuhle úroveň zpátky. Zase impulzivní pohyb znamená něco takového, když si představíme, že tahle bílá linie by byla, dejme tomu, tady, tak ve chvíli, ve chvíli, kdy takhle impulzivním pohybem se dostaneme pryč, tak je to za mě jakoby potvrzený, potvrzený ten breakout nahoru, který je platný. A v tu chvíli, kdy tady nastane ten breakout, tak samozřejmě, když, když, uh, když to budu chtít hrát zase z, gap, z, reakce z gapu, tak ve chvíli, kdy teda tady vznikne tím impulzivním pohybem nahoru nějaký gap, tak pak už jenom můžu nastavit limitku na, za, prostě na nějakou část toho gapu, začátek, prostředek, klidně konec. Bude záležet zase z pohledu diskrátry, jak to vychází z pohledu toho, kde ten gap bude vůči tomuhle low a tomuhle high, které tady vytvoříme. Když to bude prostě ideálně pod 50%, tak pak klidně můžu vzít začátek gapu a vlastně odtud bych pak měl v plánu brát long se stopkou pod tím low, které tady vlastně vytvoříme a s targetem na tom high, které tady máme. Případně pak další targety hmm, asi bude záležet kouknu na vyšší time frame další target asi bych dával sem. Proč sem? Tak tady můžeme jasně vidět, že tady máme e, zajímavou, zajímavou jakoby rezistenci. Úplně nevím, jestli bych to dal přesně na tuhle úroveň, spíš bych to asi dal někam na prostředek toho gapu, protože Uh, za mě by to byl ideální target, že právě prostředek gapu zase prostě je nějakým způsobem, když je to velký gap, tak, nebo i když jsou menší, tak prostě těch 50% toho gapu tak je uh, něco jako uh, 0.786 Fibonacciho úroveň, nebo Equilibrium u Fibonacciho retracementu, takže něco takového. Uh, něco tak, jakoby, takhle bych to dokázal, uh, sakra, nemůžu se vyžvejknout, uh, takhle bych považoval tuhle úroveň jako, dejme tomu, equilibrium od low po high, které si natáhneme, tak něco podobného při tom gapu. Tak jsem se nemohl vyžvejknout. Takže určitě za mě ideální, ideální target. Zároveň tady máme právě tu rezistenční zónu, sice já tady mám tu linii, ale neberu to jako linii, vidím tady prostě pohledově, dejme tomu tuhle z tu zónu, která je pro mě rezistenční. Proč? Protože tady nás to podrželo, tady nás to podrželo, tady jsme to vypálili, podrželo, pak jsme to propálili dolů, zase nás to drželo, pak jsme to propálili, zase nás to drželo, takže nějakým jakoby záhadným způsobem, nebo záhadným, prostě nějakým způsobem ta cena tady reaguje, respektive Drží nás tady dost často, a když už to propálíme, tak samozřejmě impulzivním pohybem, ale buď se stane impulzivní pohyb, který to propálí, anebo právě nás tady ta cena, e, ta úroveň podrží. Tím pádem je to vhodný další target. No a pak samozřejmě poslední target, tak je ten finální, a to je až zde. Případně možná bych tady klidně hrál, jakoby jistější target a to ve chvíli, kdy tady máme už jakoby tři tyhle knoty, přece jenom uh, os já osobně, kdybych to tradeoval, tak bych asi nedával stopku až tady nad to, ale dával bych ji někam do poloviny asi toho knotu, kde máme víc těch knotů, protože tady, tady ta zóna, nebo jakoby tady uh, už těch já nevím, těch tisíc dolarů nahoru si říkám, že by bylo uh, zbytečný mít takhle daleko stoplos, protože ve chvíli, kdy se dostaneme sem a půjdeme vejš, tak si myslím, že bychom to propálili už nahoru, takže klidně bych dal stop loss blíž. Tím pádem, co se týče targetu, tak vlastně to samý, že jo? target u long pozice je to samý jako stop loss u shortu, kdybych tady chtěl shortovat nějak, tím pádem tady za mě vhodný target někam sem, na každým bych uprodal 50% ze zbytku pozice, to znamená na začátku 50%, potom 25% a potom 25%. Tak. To je za mě asi všecko. E, plán se moc nezměnil, spíš vůbec se nezměnil. Ono od včerejšího videa, kdy jsme byli někde tady, tak v podstatě jsme o, já nevím, o 300 dolarů, možná ani ne, o 300 dolarů někde jinde. A to rozpětí tady bylo o nějaká tisícovka, řekněme, což není úplně moc, takže tady za mě dneska nebylo co obchodovat, nebo aspoň z mýho pohledu. A jinak, co se ještě týče jakoby tý reakce, co jsem zmiňoval tady, ve chvíli, kdy vyberem tu likviditu, tak samozřejmě tu reakci, ten breakout a reakci z toho gapu, tak myslím samozřejmě na nižším time frame, že to chci vidět na nějaký 15 nebo klidně i 5 minutovce, bude záležet zase, jak to bude vypadat, ale jakmile se mi to bude líbit, na pětiminutovce, tak to beru na pětce. Pokud na pětce to nebude vypadat nebo se tam nevytvoří, tak budu sledovat tu patnáctku a budu čekat, již tak na patnáctku. No a to je za mě dneska teda kompletně všecko. Pokud se ti, jo, ještě jsem zapomněl, zítra máme FOMCčka, nebo úrokové sazby, abych byl konkrétnější, takže na to dávat pozor v 8 večer, takže přesně za 23 hodin a 47 minut a 45 vteřin, nebo 35 vteřin, tak tak budeme mít FMC. E, takže na to pozor, určitě bych očekával nějakou větší volatilitu. Možná to je i důvod z toho, proč jdeme aktuálně do strany, těžko říct, ale, ale určitě zítra na to dávat pozor a s pozicemi to opatrně. Rozhodně zase asi nebudu otevírat po pozici, pokud, já nevím, tady budem a bude to zrovna zítra v těch 8 hodin nebo v 7.50, tak tu pozici prostě nebudu otevírat, protože nemám, ne, já by ty zprávy nemám rád, hlavně nevím, jakoby jestli výjdou podle očekávání, nebo jak výjdou, volatilita je vysoká a pokud tam cpu krátký stop lossy, tak to většinou nevýjde, tím pádem jsem opatrnější a spíš tradu mimo tyhle z ty události. No a to už je za mě teda určitě pro dnešek všecko, pokud se ti video líbilo a chceš potvořit tento kanál, tak zanech like, Případně komentář u videa nebo sdílej, aby se dostalo i těm, koho by tento obsah mohl zajímat. A pokud je zajímá více ze světa kryptoměn nebo tradingu obecně, tak dej odběr, a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek koučím a dneska zase zeleným svíčkám. Start!